Čaute lidi, já mám pro vás jednu dobrou a jednu špatnou zprávu ohledně Stranded Deep. A to je, že musíme začít odznova, protože na tamtom serveru. Na tamtom sedět jsem si předtáčel jeden díl dneska, tak se stala nemilá věc, že jsem se ztratil kvůli tomu, že jsme přišli o člun o všechno, protože se to buglo. A tak jsem si řekl, že to dám od znova. Ale vyšel takový nový, jako kdyby patch jsem sehnal a ten je o tom, že už můžeme vlastně na lodi cestovat. Že vlastně už nás to nebagne jako v druhém díle. Ale jinak nadále v téhle sérii budu pokračovat, protože je to úplně luxusní hra. Se zase nemusíte bát, že bych kvůli tomu skončil, jenom začneme od znova. Tak co no. Jo, skřínka, takže už hned víme, že tam něco může být. Jako, jak se tak sledoval, tak to snad nevadí, že začneme od znova, ale já se tam stejně nedostanu. Budu muset... Tam se nedostanu, že... Já už jsem zjistil, co je vlastně na to nadechování, že nám to zebere život, i když ještě, až už se to plně ta obrazovka smavne, tak nám to zebere úplně hodně životu, bo jsem ještě dělal nějaké testy s tou novou verzí a ten náš starý save, co jsem dneska přetočil, kde jsme ztratili věci. To moc nevyšlo teda, ale nemusíte se bát, dostaneme se zase zpátky. Že tady bude něco užitečného. Morfium. No, to se bude hodně hodit. Jenom nevím, jak se už berou věci. Už se můžu skrčit jako. Jo, Fuel tank. Sekera. No, až tady, tady je, můžeme to vzít, něco budeme muset, já se hned vrátím vlastně. Tak, odhodíme věci. Víte, možná, že si to můžeme rozehrát, exce, super, že si to můžeme rozehrát ještě líp. A jak tak vím, tak tady by šla možná postavit i vlastní loď, nebo z tamtoho člunu postavit na motorový člun, jo, může to být vážně... Vážně tady můžou být i také možnosti, jinak by tady nedávali takové součástky. Ačka, potřebuji jít takovou tou stranou s tímhle žebříkem. Jo. Ještě tam něco bylo a to no, nevím co. To je zase. Jo, to je fuel. Standard. A to morfium, to bylo dobré, protože to nám vlastně podle mě navrátí normálně ty životy. A samozřejmě, že to nestopuju, tak já si jenom podívám, kolik je. OK, a plus minus si to zbytek odvodím, plus 5 minut zhruba. Tak, zpátky. Takže. To je fuel tank. Tam budeme asi tankovat z tady toho. Můžeme to hned zkusit, ne? Ne, to nepůjde zatím. A tak alespoň, že o téhle hře už aspoň něco vím z těch minulých dílů a nejdřív prozkoumáme ten ostrov, já jsem to jenom zapl znova, začal natáčet, protože jak jsem před něj ráno přetočený tam ten díl, tak to jak si nevyšlo, tak jsem se ho rozhodl smazat, že bych ho už nevydával, protože stejně se to drblo a nic jsem tam nestihl, protože jsem jenom doplul na další ostrov, pak jsem se ztratil a... Víc failů moc nepotřebujete slyšet. Pro. Teď už si vím, že jak si mám šetřit zásoby a když budeme moct už normálně plavat,
s tím člunem a budeme se muset dávat, ale asi jenom nestratíme na to dávat pozor, tak to bude mnohem lepší, protože můžu furt chodit pro zásoby líp a nemusím být ohrožený zabitím žraloka. Doufám, že to tak ale půjde jako furt, že se mi to jenom předtím nebaglo, že to šlo, protože předtím mi to šlo, tak doufám, že to nějak neposere. Tak zapalovat se sebe nechám. No nic, já nevím, jestli tuhle sekiru mám šetřit, nebo... Já si postavím ještě tuhle... hemr. Trošku FP... Tyjo, FPS dropy. Dobré, dobré. To spadá... A ne, furt to nějak padá, tyjo. No doufám, že to bude v pohodě. A chci vám strašně, ale strašně moc poděkovat za vaši dosavadní podporu u tady téhle série. Jste opravdu na tohle prostě, jste úplně skvělí. Vlastně nedá se to jinak říct, než jste prostě skvělí, protože já tohle natáčím, ať vám z téhle hry něco ukážu. Teď už to natáčejí hodně českých let's playerů a jsem rád, že se aj, že se díváte aj na mě a že mi za od té série, co tady tuhle novou survival hru natáčím, natáčel jsem ji jako první český let's player a stoupili mi odběratele asi o 30, pro někoho je to málo, pro mě je to prostě úplně hafo a chci vám za to moc strašně poděkovat, děkuju a doufám, že se vám tahle série a FPS drop, dobré, že se vám tahle série jinak líbí, já jsem prostě strašně tak. Já jsem strašně rád, že tady tu sérii vám můžu poskytnout v té dobré grafice s dobrým a s dobrým vlastně s celkovou tou hrou. Takhle bych to asi řekl. A jestli byste chtěli vlastně sledovat no, nadále tuto sérii, tak se zmiňte i svým kamarádům, kteří o mě třeba nevědí, nebo tak, tak když rozšíříte jako obzory mého kanálu, budu strašně rád. Takže jako opravdu děkuju moc za všechno. A jinak teďka, já vlastně budu teďka zase mít ty primitivní začátky, tak si klidně přeskočte a už o téhle hře něco vím, takže už si můžeme hned postavit hodně věcí na ryby, už víme, já už jsem přišel na to. Kurňa, furt ty FPS dropy nějak. Lidi, já jsem za to omlouvám, nechápu, vůbec nechápu, proč to teďka padá. A možná bych zkusil natočit Dying Light, uvidím, jen si zkusím gameplay, že bych natočil jenom gameplay, jak to hraju, protože celou sérii bych stejně na to asi nedal. Tak, posekáme ještě, jo, kokonát. Ještě jeden strom. A kdybyste měli nějaké užitečné rady pro tuto hru, prosím vás, napište mi je do komentářů. Já toho o ní stejně moc nevím a všechno, co se o ní nového dozvím, mi pomůže. Takže se jenom zmiňujte. Jen se zmiňujte a já budu strašně rád, že vás mám, ti, co mi sledují, mám jako dobrou komunitu a brzo založím i Facebook stránku, kde budu přidávat nějaké fotky, budu vás informovat, třeba jestli co ten den vydám, nevydám, proč třeba nevydám a takové. Opravdu to pro vás chci udělat, Facebook stránku a jako doporučuji, až ji udělám, tak bych vám doporučil se tam přidat, protože to bude i velká podpora na tu stránku, že vím, že tam mám pokračovat s tím a budou tam všechny užitečné věci o mém kanálu, co třeba ještě nevíte a takové. Až tak omlouvám se, jsem trochu nemocný, tak budu blbě možná slyšet, budu mít taky divný hlas, ale doufám, že to bude v pohodě.
ten ostrov, no, ty, když se podívám tak, je tu úplně blízoučko, kdybych tam doplaval, a teď se podívám tak a už je tu úplně v prdeli. Tak po té doblen pobereme. Dobré, všechny. Ještě to je ta loď, kterou jsem vzal, a já potřebuji tady najít ještě nějaké loďky, tak prozkoumám, protože mě zatím padlo tak, tyjo, zatím taká trošku smůla, no, podle mě na ty lodě. A styku máme teďka hodně. Tak. Styku máme hodně, frondu. Celá dost. A teď jsme zase našli taky dobré užitečné věci, když to tak vemu. Takové, jo, tady potýtou. Tak, ale když tady jsou, tady. Tak. Jak je to se mnou v pohodě? Teď to tady vyhážem, protože se jukneme hned do moře. Zapík a necháme si u sebe jenom nůž. Kdyby náhodou. Madafaka! Flare gun. Další exe. Lidi. Zas vynořit. Máme mnohem lepší svět. Flare gun. Nice. Pojď k tačkovi. Vidíte, už nám to zebralo jeden život, protože jsme se později vynořili, ale taká obří loď, tyjo. Vitamíny. Ještě něco, jo, tady. Engine. Zas vynořit. Dobré. No, prohledáme to když tak potom, protože už je to nějakých 15 minut, co natáčím, ale super, tyjo, lidi, jo. Zatím dobrý začátek a vím přesně, kde ta loď je. Je blízko a hned další engine. Mně se s tím moc nechce střílet, nebudu radši nic riskovat. Ani tam myslím, že nemám naboj, ale fakt to riskovat nechci. Flare guna, bomba, další exe. Jaké prášky. Ano, já stánu pojádat ještě jednu. Za chvilku se bude stmívat. Počkej, a teď abych tu loď zase našel, já nemám. No, teď mám. Zase ten fake, že se sní. Jo, tady je. Se budu často nadechovat, protože nechci přijít o životy a vypotřebovat morfium zbytečně, dokud nebudu muset moc. Tak, já teďka jsem fakt potichu, protože jsem fakt rád a trošku v šoku prostě, že se na to povedlo najít. Ale už, no, už nebudu dál riskovat. Bude tma. A já už moc dlouho pro tenhle díl to nevidím, že já budu hodně teďka hrát za kamerou, a se někdy dostanu.
Už jsem přišel, jak se dělá kopí na kamenný nůž tím, že s ní vemu jeden kamen. Do něj budem chvilku bouchat. A tak. Se nám z toho udělají tyhle šardy. Rock shardy. Dáme to takhle. Tak. Jo, to už. Víte, spare a knife. A my si vyrobíme spare a někde jsem ho, a někde tady je. Tak a kopí. Tak lidi, já bych to pro tady tenhle nový začátek asi ukončil. A doufám, že se vám tady tohle video líbilo. Omlouvám se, že musím začít odnova, ale v dalším díle se uvidíme zase, tak to budu mít o něco víc, víc nazbíraného, prohledaného, protože dneska jenom a dívejte, kolik jsme to našli, flare guna. Ještě jeden rock shard, ano, ten se dal sem. Ještě jedna sem. Ještě můžeme jedno spear, no, budeme si to zatím šetřit. Ještě máme 2, 4, 6 kamenů, to je ještě zatím super, máme 2 exe, takže nemusíme stavět nějak nic tak složitého, protože... jsem fakt nadšený. Engine a tady toho můžeme jednou muset přijít, jak se zkombinuje, ale pak máme nějaké vitamíny. To nevím, co nám dá, a morfium. Takže doufám, lidi, že se vám tohle video líbilo, když tak zanechte like, odběr, koment a... Děkuji vám za dosavadní podporu, zatím čus.